Srdcem v country. Aneb víkendové muzikantské povídání nejen o hudbě. Každou sobotu od 6 do 7 hodin večer. Na Country Rádiu. Country se dá milovat, anebo taky nenávidět. V pořadu Srdcem v country se mohou objevit muzikanti i nemuzikanti, ale jedno musí mít společné. Jejich srdce musela alespoň lehce zasáhnout country hudba. No a s takovými lidmi si já rád povídám. U dalšího dílu tohoto pořadu vás zdraví Milan Schmidt. Srdcem v country. Na Country Rádiu. Tam dole svítí Jackson, tak na to šlápni Joe. Tam dole svítí Jackson, v Jacksonu prýma holky jsou. Jo, to je Jackson, samý neona shine. Jo, to je Jackson, tam nám Charlie bude fajn. Tam dole svítí Jackson, papa prsky autostrát. Tam dole svítí Jackson, noční města to mám rád. Jo, to je Jackson, samý neona shine. Jo, to je Jackson, tam nám Charlie bude fajn. Koukej ho nám přidat plyn. Tam dole svítí Jackson, plnej vapa porno zbyn. Jo, to je Jackson, samej neona shine. Jo, to je Jackson, tam nám Charlie bude fajn. Až vyložíme náklad a natankujem nádrže, vyrazíme za ženskýma, jo, to se nedá vydržet. Jo, to je Jackson, samej neona shine. Jo, to je Jackson, tam nám Charlie bude fajn. Jo, to je Jackson, samej neona shine. Jo, to je Jackson, Mississippi, tam nám Charlie bude fajn. Přeji vám dobrý podvečer, milí posluchači. Možná jste poznali podle písničky, podle hlasů, podle stylu hry, možná také ne. Samozřejmě záleží na tom, jak moc dobře znáte kapelu Malina Brothers. A tím jsme všechno prozradili a se mnou ve studiu už jsou zástupci této kapely Pepa Malina a Pavel Peroutka. Ahoj kluci. Ahoj. Hezký večer, nebo podvečer. Takže rozhodně první otázka. Jak jste přežili Silvestra, jak jste přežili Vánoce, ten nový rok, jak jste přivítali a co nového v kapele? Tak jak jsme přežili, jak vidíš, tím, že jsme se tady jak účastníme s Pepou, tak jsme přežili krásně. Nebylo to bezbolestné druhý den, to přiznám, hlavně ten Silvestr. Silvestr jsem prožil s přáteli, zahráli jsme si country v kolovratské restauraci, takže tak, jak to má být. Asi. Správně, tak jak muzikanti slaví Silvestra. Tak, tak. Přesně tak. No, já jsem spíš myslel takhle, jestli kapela, tedy, protože vy si asi nemůžete stěžovat, že by se koncertovalo málo, samozřejmě teď trochu méně, když jsou ty okolnosti takové, jaké jsou, ale jinak jste žádaná kapela. Jaká byla sezona uplynulá? Byli jste spokojeni, anebo tam se objevily nějaké nedostatky v hraní? Já bych se ještě vyvrátil k tomu Silvestru a k těm Vánocům, že dobře. Jsem nedostal slovo. Já myslím, že už bylo řečeno všechno. Pepa neřekl, jaký dostal dárky, to nemůžeš dělat. Tak prosím tě, tak mám ponožky, dvoje ponožky od
Pak jsem dostal čtyři rumy, výborný. Čepice, dostal si čepice, já jsem dostal čepice. Ty dostal čepice, Pája má čepice. Ne, ne, my jsme se ještě sešli vlastně s bráchama bez Páji, který byl 25. prosince jinde, tak s Lubošem a s Pavlem pravidelně chodíme už přes 30 let si zahrát 25. do malebného údolí, Pekelského údolí u Náchoda. A tam je hospůdka na ostrovech, to se může říct, doufám. To se může říct úplně klidně. Navíc našim posluchačům můžeme říct, že je to ta hospůdka, kterou míjíte po pravé straně, když jdete na krásný festival na ostrovech. Ano, ano, tam je úžasný festival, který mimochodem ty moderuješ. Ano, výborně. Proto o tom mluvím, jo. Čistě náhodou. Takže my jsme se tam letos zase sešli, zahráli jsme si a vlastně tam vznikla ta prapůvodní myšlenka v hlavě, tuším, Libora Fidlera, tehdy našeho kamaráda, myšlenka, že bychom se mohli dát dohromady s bráchama a postavit kapelu. Jo? Takže 25. prosince jsme si to zase užili a Silvestra, o tom radši nebudu mluvit. Já jenom dodávám, že ten nápad dát kapelu dohromady byl dobrý nápad, osvědčilo se to konec konců desetiletá tradice, nebo více než desetiletá tradice, už o tom hovoří. Asi otázku, kterou jsem položil mezi řečí, si necháme do dalšího vstupu, teď pojďme vybrat další písničku. Tak co si zahrajeme? Já jsem proto zůstat trošku romanticky naladěn a dáme si Padá déšť. Ach ti romantici. Bavlnu rozmáčí, našel jsem v řeřichu v Kartáči, kolem nás jdou ve dvou řadách česáči a já jejich tempu nestačím. Chlapci na farmách vědí, co a jak, jsou zvědaví, když se blíží vlak. A když jde večer spát slunce červený, mají táta s mámou záda zhrbený. Kalifornie, to je jen zlatej sen, když po zlátko sundáš, bude všední den plnej práce na farmách, někdy déšť a někdy zase jenom prach. Každý mi říkal, tohle to je zlatý stát, ale stejně jako jinde musíš ráno vstát, natočit čerpadlo a jít čistit chlív, seš stejně pořád chudej jako dřív. Kalifornie, to je jen zlatý sen, když po zlátko sundáš, zbyde všední den plnej práce na farmách. Někdy déšť a někdy zase jenom prach. Kalifornie, to je jen zlatý sen, když po zlátko sundáš, zbyde všední den plnej práce na farmách, někdy déšť a někdy zase jenom prach. Dohrála další skladba v podání skupiny Malina Brothers a já, než se dostaneme vlastně k jádru věci, proč jsme se dneska sešli, tak jenom zopakuji a velmi krátce tu otázku z minulého vstupu. Jaká tedy byla uplynulá sezona? Byla slabá, byla normální, anebo byla nadprůměrná? Asi nadprůměrná bych nečekal vzhledem okolnostem. No to máš samozřejmě pravdu, asi všichni dobře ví, to nejmenované, co se nám tady teď děje v té zemi a na světě, nás omezuje. Já už o tom nechci ani jmenovat, protože mě to nebaví. No. Ta divná nemoc.
A vlastně musím říct, že ten jako náš, řekněme, provoz to omezuje významně, myslím, že hudební teda, nebo umělecký obecně, že z té sezóny, která třeba byla celý rok, tak v podstatě jsou půlroční sezóny jenom přes léto a to si myslím, že se teda bude opakovat i v tomto roce. To asi jo, myslím si, že si na to budeme muset na pár let zvyknout, asi ale jo. Na druhou stranu i tak, kdy je mnohem menší prostor pro hraní, tak jsou kapely, které hrají vůbec. Jsou kapely, které hrají trochu. A pak některé celkem jako jo. Já bych předpokládal, že vaše kapela tím, že je žádaná, tak přece jenom asi nějaký slušný koncerty byly, ne? Ano, byly, ale já vlastně musím říct, že má to i to pozitivum, a to je v tom, že lidé se daleko radši baví. Jo, že přes to léto jsme zažili opravdu nadšený lidi, kteří prostě měli radost toho, že se vlastně zase mohli někam vyrazit za zábavou, pobavit se, a že to teda na těch koncertech bylo jako významně cítit. Jinými slovy, možná se ty koncerty stávají trošku zácnějšími. Je to pravda. Je to pravda. Nicméně je tu další pozitivum vlastně toho všeho. Muzikanti, když méně hrají koncerty, tak mají více času pracovat na sobě, případně na dalších věcech, a to je právě to, proč jsme se sešli. U vás je známo, že jste schopni zahrát romantické pomalé písničky anebo svižný pěkný bluegrass, ale teď jste mi trošku vyrazili dech s tím, co jste přinesli. Takže pojďte to popsat, co to je za CD, které jste přinesli. No, my jsme se k tomu CDčku, který se jmenuje teda Baroque Grass, tak jsme se dopracovávali asi 2 roky a vlastně prapůvodní myšlenka vznikla v hlavě našeho kamaráda, náchodáka Stanislava Bohadla. Standa je vlastně hudební kritik, historik, hudební, a on je významná osobnost, která se zabývá hlavně jako barokem ve východních Čechách, speciálně na Kuksu. A on našel v pozůstalosti hraběte Šporka nějaké notové záznamy, které dal dohromady, dal tomu takovou formu, jako, která se dá přečíst vlastně dnešními muzikanty, a zapsal to do sborníku, který se jmenuje Šporkovské árie, tuším 1721, jestli to říkám dobře, nevím přesně. A on nás oslovil, jestli bychom nechtěli ty šporkovské árie zhudebnit. A my jsme vlastně byli trošku ze začátku takový skeptický, protože pro nás to bylo něco úplně neznámého. Vlastně jsme ze začátku ani nevěděli, jak je to dlouhý, co to vlastně je. Že jo? Pak jsme zjistili, že jsou to fakt krátké popěvky, třeba jen na jeden řádek nebo na 2 řádky. A k některým byly texty. Jo? A ten hrabě Špork vlastně, on si zval různý vlastně muzikanty a umělce na svůj dvůr, který pro ně pracovali, a jeden z těchto lidí tak napsal několik árií, a myslím, že zrovna Bonrepovská árie číslo 1, kterou máme na desce jako jedničku, tak to napsal taky. A tak my jsme prostě se rozhodli, že to zkusíme a že tu výzvu přijmeme. Jo? Takže Luboš, který je asi, bych řekl, vlastně s Pavlem Malinou nejsdělenější, co se týče jako not a praxe v tomhle směru, tak sedl a začal se tím teda probírat. A nejdřív to začalo tak, že se musel naučit s notačním programem, takže jenom měsíc seděl u počítače a prostě učil se klávesový zkratky. No a dopadlo to tak, že nám pak postupně začal posílat tyhle ty krátké úryvky rozepsané na celou stránku. Že? Takže to bylo strašně moc práce, no ale protože my jsme vlastně moc nehráli přes takovou tu zimní sezónu, tak na to bylo dost času. No a v podstatě výsledek tyhle ty roční práce, kdy on nám posílal tyhle rozepsané árie a my jsme se je postupně učili a sjížděli jsme se co 14 dní na zkoušky, tak výsledek je tato nová deska Baroque Grass. Pojďme ochutnat hned první skladbu, než se dostaneme k tomu, jak to všechno vlastně vznikalo a jak to bylo těžké. A je to tedy zajímavá kombinace, on ten název té desky už hodně napovídá. Pro mě unikátní, to znamená trochu baroka, trochu bluegrassu, dá se to tak říct? No, dokonce by se dalo říct, že to je daleko širší žánrová směsice, ale samozřejmě nejblíž to má k bluegrassu, ale myslím, že se tam člověk může naposlouchat třeba i cikánské prvky a jiné přesahy do jiných žánrů. Dobře, jsme zvědaví, co dáme jako první skladbu z tohoto alba? Tak zahrajeme si árii, která vlastně není árie, ale my říkáme árie číslo 6. Country Radio.
Ve studiu se mnou sedí Pepa Malina a Pavel Peroutka ze skupiny Malina Brothers a poslechli jsme si možná pro Country Radio trošku takovou zvláštní skladbu, ve které jsme našli prvky tedy, jak my říkáme, vážné muziky a taky bluegrassu. Je to proto, že probíráme album, které se jmenuje, jak jste říkali, Barokograss nebo jak... Barokgrass. Barokgrass. To samo o sobě napovídá a vy už jste leco zprozradili. Co bylo úskalím takové desky? Protože samozřejmě naučit se to, co si říkal, že vám chodili ty papíry, které jste museli nastudovat, ty notový záznamy, to už je pro mě nepředstavitelná věc, ale i jako z hlediska sehrání kapely, aby to prostě znělo tak, jak to znít má? No, jako je pravda, že to byla trošku jiná disciplína, i když samozřejmě jsme zvyklí jako pamatovat si poměrně velké množství muziky, ale tohle to je trošku jiná muzika a jinak se na sebe vlastně váží, jo, tím, že se ty záchytné body, aby si zpamatoval celou skladbu, kde se vlastně vůbec nespívá a nějakým způsobem se vyvíjí, tak jsou trošku složitější najít si tam nějaký ty hudební mosty a ty propojky, aby si prostě věděl, jak ta celá věc jde. Aby tak, člověk nezabloudil. Aby si nezabloudil, aby si nehrál něco, co tam není. Mimo hřiště. Další taková zajímavost na tom, na kterou asi úplně nejsme zvyklí, je, že pokud to teda je napsaný, což v tomto případě dlužno říct, že Luboš opravdu to rozpracoval z těch, řekněme, základních jednoduchých nápěvů, které byly v těch notacích do v zásadě poměrně bohatých skladeb, kde bylo třeba si teda zapamatovat vlastně přesně to, jak to jde do noty, protože když je to napsaný, musíš to hrát kvůli té kompozici, tak jak to je, nemůžeš si tam nic vymýšlet, na což my jsme poměrně zvyklí. No, oni, tam jsou totiž jako rozepsaný třeba unizóna, že jo, já nevím, kytara s banjem a s houslema, housle tam hrajou picika, to třeba o tercí vejš než banjo a podobně, takže tohle je prostě potřeba dodržovat. Když to tak není, není tam tak takový tak prostor pro improvizaci, jak jste vy zvykli. Tak tolik ne, no. No, já vás obdivuju, musí to být kumšt, protože víte, co já hraju? Hraju blues, 12, 3 tóny a i tak si to těžko pamatuju. Ale dobře ho hraješ. Ale hraješ výborně. Děkuju moc. No takže jako opravdu smekám. Otázka, která mě napadá teď a kterou budeme asi probírat po další písničce je, jaké bude mít tahle muzika uplatnění, protože nemůžu si moc dobře představit, že byste třeba na bluegrassových festivalech mohli celý večer hrát tuhletu muziku. Ale to si řekneme po písničce. Co dáme dál? No, teďka bychom mohli dát něco z desky, trošku odbočíme asi z desky s Káťou Garcia, kterou jsme natočili před několika lety. A bude to píseň, která to bude? Kterou budeš chtít. Já jí měl rád. Dobře. Snad nebyla tak hezká jako jiný, co jsem znal. Nebyla nic moc v konverzaci, když jsem s ní byl sám. Snad jsem jí trochu lhal, ale věřila mi dál. Byla stejná jako já jí měl rád. Snad na mě byla pyšná, když jsem s ní někam šel. Snad pro mě byla jednou všechno, co jsem chtěl. A já jsem našel sílu její náruči. Bylo mě s ní fajn, já jí měl rád. Ráno každý den mi nesla šálek se sluncem a z rosy by mi postavila hrad. Přikryla mě dlaní, když mě ráno budil chlad. A já se musel smát, já jí měl rád. Thank you.
možná někdo z vás svůj osud větru dal. Někdy cesta končí a někdy vede dál. Vítr vane jen tam a zpátky už se nevrací. A já nepochopím, proč jí ztrácím. Ráno každej den vynesla šálek se sluncem a z rosy by mi postavila hrad. Přikryla mě dlaní, když mě ráno budil chlad. A já jsem musel smát, já jí měl rád. Se musel smát, já jí měl rád. Malina Brothers a Kateřina Garcia v pořadu Srdcem v country, ale my si dnes povídáme o desce, která možná nemá úplně ke country blízko, k bluegrassu určitě a hlavně i k vážné muzice. Protože kluci přinesli desku, na které se objevují skladby, které já ani neumím úplně jako pojmenovat. Vy jste na začátku říkali, že to vlastně byly nejrůznější úryvky, které už letos pamatují, a vy jste to tak nějak zpracovali a upravili do srozumitelnější podoby pro dnešní publikum. Ovšem, otázka se nabízí. Vaše publikum, které je zvyklé na Starou řeku a Ikara a já nevím na co všechno, jsou na tohleto připraveni? No vlastně už zvláštně je to, že děláme rozhovor v country rádiu k takovéhle desce. No. Protože dá se říct, že opravdu tato deska je přesahová. Sice to spojení je na použití těch nástrojů. To znamená, ano, že ano. To hrajeme na hudební nástroje, který se hraje country, bluegrass. V podstatě to Luboš, řekněme, složil na banjo, že? Takže to už jako trošku nás spojí. Ale samozřejmě nás to odklání někam jinam. A my teda můžu říct, že jsme poměrně úspěšně už začali zařazovat tyhle ty barokní skladby na koncerty, normálně běžných koncertů. Aha. To znamená, že naše publikum současné je nuceno trošku načichnout i k jinému žánru, než my děláme, ale myslím si, že to je poměrně příjemný zpestření. Ale co je faktem, že nám to trošku otvírá jako zase cesty jako na jiné pódia a možná jako i spolupráce s jinýma jaksi muzikantama, což se teď, řekněme, když se odkloním úplně něčemu jinému, ukáže v únoru, kdy hrajeme v Plzni s Plzeňskou filharmonií a kde budeme moct tady část tady tohoto programu také uvést. To bude hodně zajímavý, to bude hodně zajímavý. To mě právě zajímalo. Spojení. Já si umím představit tu muziku tak, jak ji slyším, tak, jak zní, opravdu určitá místa, kam by se vysloveně hodila, kde by to bylo úplně jako super, ale jak říkám, představuju si, jak jste v tom Bražci a sedí tam ti trampové a vy na ně vybalíte tohle, nevím, úplně. Víš co, ono to je, nás to totiž samotný překvapilo, my jsme nastudovali pár skladeb na barokní festival Teatrum Kux, který se konal asi před 2 lety na Kuxu, že tam nás pozval Standa Bohadlo. A tak jsme tam odehráli prostě takovou 3/4 hodinu těchto skladeb a bylo tam i pár lidí, nebo vlastně docela dost lidí, kteří na nás chodí normálně na klasické koncerty, a mělo to velký ohlas. Tak jsme si řekli, že zkusíme třeba 1-2 skladby zařadit do klasického koncertu, a lidi chodili a byli z toho nadšený, protože to je najednou něco jiného. Jo, prostě, když budeš celý večer poslouchat Big Beat a potom ti tam zahrajou do toho nějaký úplně jiný žánr, tak ty lidi prostě na to musí reagovat. A ty reakce byly nadšený, tak my jsme se vlastně rozhodli, že bychom to chtěli dotáhnout do konce a natočit z toho celou desku. Jo. Tak nejsem odborník, ale myslím si, že je to i pěkná podívaná, protože co si budeme povídat, vy jste všichni zdatní instrumentalisté a tohle je prostor pro to se předvést, ne? Jako v tomhletom směru, protože jsou to nároční party, to, co slyším. Pro mě třeba úplně nejnáročnější asi Braniborský koncert číslo 3 od Johana Sebastiana Bacha, který Luboš teda upravil pro ten náš kvartet. A jednak je to
těžký, třeba pro mě jako houslistů. Já tam hraju vlastně party některý i za violu nebo za druhý housle, takže on jak to upravil, tak mě vlastně namíchal ty různý party. Takže se člověk nezastaví na ten nástroj. A je to strašný kalup. Jo, je to hrozně lepší. Ale hezky se na to dívá, hezky se to poslouchá. A když se to povede, tak je to dobrý, ne? Potom, určitě. Jako. A musím říct, že teda se jako ozvali, my jsme hráli, Pájo, na jaře 2021, tuším, s Královéhradeckou filharmonií, že v Hradci Králové koncert, kde jsme zařadili dvě skladby z toho Barograsu a pak jsme hráli ještě i od Bedřicha Smetany Skočnou. A ty filharmonici za náma, prostě pár jich bylo, že přišli a byli nadšený, že říkají, to jsme to slyšeli, že jsme to jako si s tím dobře poradili. Takže, tak, no, tak ono se to i nabízí, je to strašně zajímavý, když opravdu nástroje, který známe vlastně, jako jak říkáš, banjo, mandolína, prostě kytara a najednou boom a ona klasika. Že jo? Vlastně můžu říct, že to i oslovuje muzikanty, který se zabaví bluegrassem, čistě bluegrassem, protože za tím, že je to teda přesahové na ty nástroje, který se používají, je to výzva, tak je to taky nějaká výzva i pro jakoby tyhle ty muzikanty, takže asi jo. Co se týká kontrabasu, to je asi standardní práce, ale musím říct, že jsem se teda taky v některých případech zapotil, a to protože některé ty party jsou i technicky třeba opravdu náročný na tu basu, intonace a tak dále, pohyb v různých polohách, kde se normální basista bluegrassový nikdy nepohybuje, takže i pro mě to byla teda výzva to natočit. Vůbec si to neumím představit, jak to zvládli, ale rád si to poslechnu. Pojďme dát další písničku. Tak co tam dáme? Tak třeba Bena Fostera? Jo, to je krásná, rychlá, veselá. Jdeme do ní. Country Radio. Když máčel mokrej hadr v lavoru, v tom zatracený máru on už nechtěl nikdy hrát, a zase byly prachy v talonu. Tak zbývá mu zbývá zas na sever se brát, a do tý hustý bílý zimy zas chci zapřáhat. Tak zbývá mu zbývá zas na sever se brát, a postý znovu slibovat, že nebude už hrát. To dávno tomu je, tenkrát měl molira a zlata domů přivez na kila. Však zlato schrábnul barman a moli kamarád, jen jedna noc jim na to stačila. Tak zbývá mu zbývá zas na sever se brát, a do tý hnusný bílý zimy zas chci zapřáhat. Tak zbývá mu zbývá zas na sever se brát, a postý znovu slibovat, že nebude už hrát. On stádo skotu koupil jen za babek pár, od vdovy, která chtěla bejt už pryč. Pak šel se trochu napít, než barman zavře bar, a ráno zjistil, že mu zbyl jen bič. Tak zbývá mu zbývá, zas na sever se brát, a do tý hnusný bílý zimy zas chci zapřát. Tak zbývá mu zbývá, zas na sever se brát, a pustí znovu slibovat, že nebude už hrát. A do tý hnusný bílý zimy zas chci zapřáhat. Tak zbývá mu zbývá zas na sever se brát, a postý znovu slibovat, že nebude už hrát. Srdcem v country na Country Rádiu. Dnešními hosty jsou chlapi z kapely Malina Brothers, konkrétně tu se mnou Pepa Malina a Pavel Peroutka, a probíráme kromě jiného také jejich zbrusunové album, které je opravdu pozoruhodné. Chlapci,
domnívám se zase, to je moje domněnka. Na to, abyste to natočili tak, jak jste to natočili, tak potřebujete asi nasát nějakou atmosféru, kde jste to točili. To se asi taková muzika nedá točit úplně v každém studiu. No, my jsme vlastně na popud Standy Bohadla zvolili úžasný prostředí přímo na Kuksu. Jo, protože prostě baroko, špork, a tak jsme si říkali, že by bylo dobré to natočit tam. A Standa nám nabídl prostory Rencova muzea barokního tisku. Je to vlastně prostor, který on sám vytvořil. Jsou tam úžasný starý grafiky, 300 let starý vlastně z toho období Šporkova, který on působil na tom a na tom staré Kuksu. Tiskaské stroje hlavně. A ty stroje, že jo, tam jsou. A my jsme se domluvili s naším zvukařem Chrisem Schutem, který teda naložil počítač, mikrofony, stojany, všechno to tam dovezl a udělal tam v tom největším prostoru, tak tam udělal vlastně improvizovaný studio. A teďka my jsme tam prostě seděli mezi těmahle nádhernýma jako věcma tiskařskýma, dobovejma, a to prostě na tebe ten Klosterman dejchne, že jo, z toho. Jo, to je takže ta atmosféra, o které jsem mluvil, já jsem si to tak jako říkal, že asi prostě to chce svoje, prostě i z tohoto hlediska. Jasně, určitě hraje roli to prostředí tím, že jak si to prostředí je z toho období baroka, sám ten hrabě Špork to tam vystavil všechno, my jsme se dívali z okna v podstatě na ten hospital Kuks, jo, takže jsme měli krásný výhled při tom nahrávání, a mezi těma barokníma tiskařskýma strojema to se to hraje takováhle muzika. Jinak to CDčko je na světě je celé, kolik je tam těch skladeb nakonec, jak to, jak je to velké, jak je obsáhlé? Myslím, že jich tam je asi 11 dohromady. Jestli se nevím, myslím, že nevím, je tam 11. Je tam 11. Z čehož 10 skladeb je čistě instrumentálních, 9 je opravdu, respektive 10 je opravdu teda z pera toho hraběte Šporka, a je tam jeden bonusový track, a to je ten Johann Sebastian Bach, že, což je Braniborský koncert. To je jediná věc, která je tam trošku odinuť. Jako ty Reincovi, teda ty Šporkovy skladby, se dá říct, že je jakoby nižší baroko, a tady teda ten Johann Sebastian Bach je to vysoké baroko. Jasně. Kromě kapely Malina Brothers objevili se i nějací hosté? No, právě v árii číslo 1, Bonrepovská árie, která mimochodem je dochovaná ještě v originálním tisku, tak jejíž vlastně fragment je i na tom obalu Barograsu, tak k tomu vlastně je i text, jo. A Standa Bohadlo vlastně nám dal tu knížku, že jo, těch jeho šporkovských arií, kde ten text je, ale on má asi 30 slok, jo. A on to je vlastně rozhovor k nepřežití. To je takový rozhovor dvořana a poutníka, nebo poutníka. To se často chybuje. Kde ten poustevník zdraví toho dvořana, přeje mu štěstí a lásku a prostě všechno dobré. A ten dvořan, že teda jako všechno má, ale obhajuje tam to svoje bohatství a takový ty světský statky jak si užívá života, no a ten poustevník mu říká, ale že stejně jednoho dne o to přijdeš, a radši se jako modli a vyzývá ho vlastně ke skromnému způsobu života. Jo. A my jsme si říkali, že by bylo dobrý teda někoho oslovit, protože z nás čtyřech nevím, kdo by zpíval poustevníka a kdo dvořana. A napadl nás Franta Černý z Čechomoru a Robert Křesťan. A jak jste je rozdělili, kdo je dvořan, no, kdo je poustevník? No a to by mě zajímalo, to si typní schválně. No prosím tě, no já bych asi s ohledem na to, co jsi říkal, viděl asi v roli toho poustevníka Roberta Křesťana. Špatně. Je to naopak. Děkuji. No je to přesně naopak. Já jsem vám to říkal, že jsem byste tohle nepořídili. Že oba ty pánové by mohli mít obě ty role a těžko rozhodnout, která by tohle. Nicméně si myslím, že to krásně vyšlo, krásně to chlapům sedlo, a myslím, že tak, jak to provedli, to má docela krásné sdělení. Mně se teda ještě strašně líbilo, když Luboš vlastně jim volal, že jo. Volal nejdřív tuším Robertovi a říkal, ptal se ho, jestli by teda to naspíval ještě v duetu s Frantou Černým,
A Robert řekl, že mu bude ctí si s ním zaspívat. A když Luboš volal ještě Frantovi, tak Franta řekl, že mu bude ctí si zaspívat s Robertem. Tak úplně se jako to byla vzájemná to sedlo. Schoda. Jo? A to je teda ta skladba, jste říkali, že to je příšerně dlouhý. Jo, strašně dlouhý. Strašně dlouhý. Ale pozor, my jsme zkrátili tu původní verzi těch 30 slok vlastně na polovic. Každopádně ta skladba má teďka necelých asi 8 minut, ale my jsme udělali ještě takovou verzi krátkou pro Country Radio a tam má asi 3 minuty. A to si zahrajeme? A to bychom si mohli zahrát. Tak si pojďme zahrát. Buď zdrav, můj sešlý pedante, Bůh dej ještě hodně štěstí. Já s díky přání odmítám, ať tobě dobro věstí. Což není důvod k radosti, když nás kus štěstí potká. Je šťastnější, kdo nedychtí, nesní, že fortuna je krotká. Vždyť ty jsi přece chudičký, přej si, než budeš starý. Ne, bohatší jsem než ty sám, ponech si svoje dary. Ach, to je přece nemožné, majetek, to je věc nutná. Peníze ti sladce cinkají, však mě tohle moc hořce chutná. Jsem oblečený v purpuru, zdobí mě zlaté třásně. Červy ti přesto vyžerou, tvůj tlustý břich i dásně. Rád spočinul bych v poklidu, v lůžku z labutích peří. Jen jestli tvoje svědomí vyselec nepřeměří. Stavím teď palác z mramoru pro potomky a sebe. Postav si raději sarkofág, když přijde smrt a sebe. Pokoje zlatým brokátem dám vyzdobit a vyčalounit. A ráno klásce smuteční budou hledat černou nit. Lidi se v nouzi starají, na pomoc přispěchati. Svěst neví, co je ponížit, kdo bere a kdo platí. Člověk se snaží tvorností si přízeň bližních získat. A straží past a jejich pád a jejich tanec pískat. Křesťané tak hříšní nejsou, tak žili jen pohani. Kdo pohan a kdo křesťan je, druhý hodování. Mýlíš se, neboť křesťanství je oceněno všemi. A kde jsou ti dobří křesťané, ukaž mi, v které zemi. Křesťanství vládne ze všech míst, už dlouho někde znova. A většinou je povrchní, jsou to jen prázdná slova. Hleď, jak jen zboží bázně ty velké knihy tlačí. Však odvést je od násilí, k tomu to sotva stačí. Co je ta lebka umrčí a kde je od ní tělo? To je tvá věrná podoba, pravé mistrovské dílo. Obraz ten dům vyzdobí a těší při sklenici vína. Však lebka mi mou smrtelnost bez ustání připomíná. Ne tvůj přísný druh života radostem sotva sluší. Arci, když zástup nezestí, vítězí ve tvé duši. Hád je, já kráčím do světa, zůstaň si ve své díře. Pán tvoji duši osvítí a pomůže ti k víře. Tak naučte se rozeznat pomíjivosti světa. Mamon a panství rozkoše
po nich je smrtí veta. Přeměřte svoje cílení, překonejte sami sebe. Kdo žít tu chcete v blaženství a poslední bránou mít nebe. Přeměřte svoje cílení, překonejte sami sebe. Kdo žít tu chcete v blaženství a poslední bránou mít nebe. Posloucháme nahrávky skupiny Malina Brothers, kromě jiného také hrajeme z alba, které vlastně dnes představujeme, které je, dá se říct, novinkou. Je to nahraný v roce 2021, je to úplně čerstvý, že jo? Je to tak? Ano, je to tak. Je to tak. A už jsem to naznačil, prostě ta muzika pro někoho může být zdánlivě těžká, rozhodně pro vás to znamená určitě otevření tedy dalších míst, kam byste mohli vyrazit. Já si teď neumím úplně představit, co ještě, do čeho se ještě chcete pustit, jako po tomhle, to je nějaká kosmická muzika nebo co, ale určitě ta, ty koncerty, které s tímhle albem objedete, budou se asi určitě lišit od těch, na které jsme nejvíce tak zvykli. Tak ona ta deska, to je takový náš jako trošku úkrok stranou žánrovej, ale my se určitě budeme... A není to trend? Jako, že není to trend, ne, budeme, ne. Budeme se jako držet určitě původního repertoáru. A co se týče nějakého otvírání možností a tak, no máme třeba kamaráda Lee Bitgood, což je profesor na univerzitě v Tennessee a je to profesor bluegrassových houslí. Ano, znám ho dobře. No, úžasný. Měl jsem ho i tady. Ten se nám teďka před Vánocema ozval, že ho oslovila univerzita, jestli by ne... věděl o nějaké evropské kapele, která by mohla jako přiletět a udělat tam nějaký jako menší tour s tím, že by byly besedy. Jako po univerzitách. Po univerzitách, přesně tak. Super. No ale samozřejmě tak asi, protože už s náma má nějaké zkušenosti a ví, že jsme slušní hoši, tak si vzpomněl, tak nám napsal a teďka vlastně je v jednání podzim, asi nějaký 14 dní v Americe, kdyby jsme měli mít nějaký malý turné, tak Tennessee a okolí, no a přednášet něco málo na univerzitě o tom, jak se hraje bluegrass v Čechách a v Česku. No, vlastně i to bylo téma toho, kdy tu Lee Bitgood byl. Tak? Možná si, milí posluchači, vzpomenete na to, jak krásně roztomile zpíval Zátoku, když jsme mluvili o Marko Čermákovi tady a on jí zpíval téměř česky. Dalo by se říct. Je to pravda, že jeho vědecká práce spočívá v tom, že zmapoval český folk a country a tamskou hudbu. Což je krásně, my mu za to děkujeme. A milý chlapík je to hlavně, takže je to... No já si vás tam v té Americe umím samozřejmě představit velmi dobře, já už jsem konec konců hovořil i o tom, myslím, že i tady v rádiu, že když jsem byl v Americe v jednom studiu já s mojí kapelou, tak tehdy tam ten zvukař, velmi slavný zvukař, nezapomněl připomenout, že tady, co sedíš ty, předtím seděl Luboš Malina a taky Pavel Bobek. Takže vaše jména tam jsou jednoznačně tedy zaznamenána. Asi Studio Quad, tuším, nebo nějaký takový... No to bylo, pardon, to jsem neřekl. Takže určitě kapela Roberta Křesťana, Druhá tráva, je tam dobře zavedená, stejně tak jako Bratři Malinové, takže věřím tomu, že by se to mohlo uskutečnit a mohlo by to být velmi pěkné. Pojďme to podtrhnout nějakou pěknou písničkou. Tak mohli bychom teďka si zahrát písničku, kterou napsal napůl Pavel Peroutka s Janem Velíčkem a ta se jmenuje Vypadáš krotce. Tý fotce, kterou jsem našel v šuplíku, ty zatím lákáš noční chodce, jak cingrlátka domorodce a šíříš městem paniku. Vypadáš křehce, až se nechce věřit, že nejsi světice, že střídáš pány stejně lehce, jak rozmarný král veršotepce, jak hejsek svoje střevíce. Vypadáš jemně, že ti země ochotně záda nabízí, když pomalu se blížíš ke mně, cítím, co bych cítit neměl, cítím schnilé rybí.
vízi. Máš něžnou masku na obrázku, co hostila tvá kabelka. Jsi něžná jenom na zakázku a naděje, že poznáš lásku, ta je věru nevelká. Nežná jenom na zakázku a naděje, že poznáš lásku a naděje, že poznáš lásku, ta je věru nevelká. No pomalu jdeme do finále, ne pomalu, rychle jdeme do finále. Naše povídání, milé, bude končit. Mými hosty jsou dnes Pepa Malina a Pavel Peroutka ze skupiny Malina Brothers. No a bavíme se o novém albu, které není úplně tradiční. A my už jsme říkali tedy, že i s tímto albem pojedete nějaké, nevím, jestli říct přímo turné i tady v Česku. Jisté je, že nějaké koncerty k tomu budou. Tak pojďme pozvat posluchače. Kde vás můžeme vidět, slyšet? Tak určitě budou... Protože kapela Malina Brothers většinou má svoje turné začátkem roku, to znamená leden, únor, březen. V lednu začínáme naše turné od 27. do 30., čili konec měsíce. Určitě tam posluchači budou moci slyšet ten náš standardní repertoár, což je, už asi dobře známe, a bude tam nějaké okénko té barokní hudby pro zpestření, takže tam bude možné si to poslechnout. Ale asi z těch zásadních koncertů, který se bude týkat toho baroka, bude až v únoru 17. v Plzni, což je městské besedě, a to je s tou filharmonií teda plzeňskou, což si myslím, že bude i pro nás veliký zážitek, protože tam bude zkrátka orchestr, který má 50 členů a bude doprovázet ty naše skladby, a tam určitě bude teda i pásmo tady těch barokních skladeb. No ale jinak vlastně ta lednová šňůra je víceméně koncipovaná tak pro Moraváky, že jo, Třebíč, Brno, Ostrava, Zlín, a potom to budou spíš jako střední Čechy, a pro posluchače z Prahy máme tady připravenou malostranskou besedu 3. února, takže tam taky moc ještě nikdy nehráli, to jsem zvědavý. No, tak musím říci, že vlastně koncertů, takhle jak to říkáte, to vypadá už začátkem roku dost, nemůžeme si to všechno zapamatovat, čili pojďme dát nějaké odkazy na stránky, případně Facebook nebo nějaké sociální sítě. Tak řekněme, že kdo začne? www.malinabrothers.cz. To se dá dobře pamatovat. Tedy ty stránky. Ano, ano. A Facebook je tradiční, tam si myslím, že na Facebooku nikdo nezabloudí. Pepča se stará o tyhle věci báječně, takže všechny informace, které potřebujete k návštěvě našeho koncertu, na Facebooku Malina Brothers naleznete. A možná budeme mít pro posluchače ještě nějaký chlebíčky z Vánoc. Určitě. No a já zase můžu slíbit vám, protože naši posluchači vás mají rádi, což konec konců vidíme i z toho, jak se ozývají a reagují na vaše písničky, tak vám mohu slíbit, že na vaše koncerty budeme samozřejmě zvát tady v Country Rádiu, takže nikdo by neměl zaváhat, uslyší, bude vědět a bude moci vyrazit. Bezvadné. A my moc děkujeme za spolupráci, dlouholetou spolupráci Country Rádiu a i to by Milane. Děkujeme. Taky. Díky, pozdravujte Pavla, pozdravujte také Luboše a ať vám to hraje stále více a stále lépe. Děkujeme za pozvání a dobrou noc nebo dobrý večer. Tak jo, díky, mějte se hezky, ahoj. Ahoj. One evening fair to take the air down by Blackwater side. 'Twas gazing all around me when the Irish lad I spied. All through the far part of we lay in sport and play. Then this young man arose and he gathered all his clothes, saying, "Fare thee well today."
when you first lay on my breast. You could make me believe with your flattering tongue that the sun rose in the west. Go home, go home to your father's garden. Go home and cry your fill and think on your own misfortune that you gained with your wanton will. There's not a girl in all the world as easily led as I. Fishes will fly and the seas will run dry. Well, it's then you will marry I. Well, it's then you will marry I. Well, it's then you will marry I.